Přátelé, vítejte na poli. No, ještě to není úplně takové pole, jak bychom si představovali, že Honzo? Tak samozřejmě je to takový úvod do pole, ale my, vzhledem k tomu, že počasí konečně nám přeje, byť je začátek května, tak my z tohoto pole uděláme. Tak, a to je potřeba si ujasnit. Vy se na tohle video díváte, respektive my jsme ho natočili v roce 2023 a vy se třeba díváte za rok, za 2, za 3. Letos je to prostě tak, že bylo hodně deště, hodně vody a celé to ty práce posunulo. Je to tak? Je to tak, proto jsme raději počkali, než jít do mokrého pole, kde by se nám to lepilo, balilo a sázení brambor do mokré země nikdy není dobře. Počkali jsme, až to oschne a myslím si, že dneska je to v tom ideálním stavu. To znamená, že není důležité se držet přesně daného termínu, kdy sázet, ale přesně dané situace. Jak vypadá správná půda, do které bychom měli sázet, Honzo? Ta půda by měla být oschlá, ale neměla by být přeschlá a nesmí být mokrá. Takže tady vidíš, že to je velká věda, aby ta zem byla přesně tak, jaký máme my dneska. Přátelé, prosím vás, vypěstovat si brambory je úplná sranda, akorát musíte vědět asi 1000 věcí. Ale proto tady jsme, aby jsme si je dneska řekli. Honzo, my jsme minule pozemek posekli, zmulčovali, potom jsme narušili drn a potom jsme ho vlastně zorali, otočili. To je ten aktuální stav. Co budeme dělat dál? Tak já bych začal tím, že si to kolem pozemku posečeme, protože šlapat v trávě to je taková nekulturní záležitost, takže bych to posekal mulčovačem, zmulčovat to, ať máme čistý terén, ať máme čisté okolí a pak přistoupíme k tomu, že budeme zpracovat pozemek rotavátorem. Bude to samozřejmě v tomto případě trošičku větší práce, protože ten drn musíme co nejvíc rozmělnit, rozdrtit. Takže uděláme minimálně 2 až 3 přejetí a potom přijde důležitá věc vyhnojení pozemku. Vyhnojení. Co to znamená, co tam budeme sypat, proč to tam budeme sypat, kolik tam toho budeme dávat a tak dál. V tomto případě vlastně organického materiálu je tady dost, protože vlastně zde máme ten drn, který se postupně bude rozkládat, bude tlít. My tam pouze dodáme živiny. A brambory jako takové potřebují především draslík. Proto tady máme síran draselný, který rozhodíme po pozemku a následně ještě přidáme MPK. MPK to je hnojivo, kde už ten název říká dusík, fosfor, draslík, takže základní stavební prvky plus samozřejmě i mikroprvky rozhodíme po povrchu a ještě jednou zapravíme rotavátorem. To znamená rotavátor, zahnojení, rotavátor a pak do toho nahážeme brambory a půjdeme domů. No tak to naházení těch brambor tak jednoduché nebude, ale my do toho ty brambory samozřejmě zasadíme. Dobře, k tomu se dostaneme nicméně za chvíli. Zeptám se na jednu doplňující věc. My tady máme políčko, které jsme před zhruba 14 dny vlastně se pokusili nebo začali s jeho zakládáním. Takhle kousíček po mojí levé ruce, ale už je políčko, které tady pár let existuje, funguje a vypadá úplně jinak. Není tam zdaleka tolik drnů, je to už pěkně zpracovaná půda. Jak to probíhá tam? Je potřeba zase rotavátor, je potřeba hnojit, nebo jak to je? Tak tam na podzim byl zaoraný hnůj, to je ten organický materiál, který se tam dodal a následně nyní dojde k tomu, že pozemek zpracujeme rotavátorem. To je vždy nutné, aby se zem rozmělnila. Není nutné úplně na prach, ale rozmělnit na drobné hrudky, tak, aby brambory se s takovou zemí zahrnovaly. A pak dojde vlastně k samotnému sázení brambor. To rotavátorování na takovém pozemku má i ten význam, že přece jenom přes tu zimu, když byla teplejší, tak vyrostly nějaké plevele a my vlastně tím rotavátorem následně i ty plevely zničíme. A potom už ten postup bude stejný jako tady. Potom ten postup už je stejný. No, tak jo, já myslím, že práce je naplánováno dost, takže zhůru.
Tak přátelé, pole je vlastně skoro připraveno, ne? My jsme vlastně minule zorali, teď se to projelo rotavátorem, to znamená, že se rozbily drny, zahnojili jsme, znovu se to projelo rotavátorem, co bude dál? Tak teď nastane ten slavnostní okamžik, kdy přistoupíme k výsadbě brambor. Nejdřív ale si musíme připravit sadbu. A ta sadba by měla být opravdu sadbou a ne nějaké zbylé brambory ze sklepa. To většinou ten výsledek potom se nedostaví. Takže kvalitní sadba, vybrat si vhodnou odrůdu, ať již ranou, polopozdní, varný typ A, což je lojovitá brambora, B přílohová nebo C, když chceme brambory na výrobu pokrmu z brambor. Sadbu máme vybranou, co dál? Ta sadba je ideální, když je předklíčená. My tedy máme přesně takové klíčky, jaké mají být. Nemají být příliš dlouhé, nemají být vytáhlé a měly by být zelené, což je známka toho, že sadba se naklíčovala na světle. Takže takto naklíčené brambory můžeme vysazovat. Naklíčením si urychlíme totiž čas sklizně. Může to být až o 14 dní i 3 neděle. Fajn. Tohle všechno ještě chápu, ale ty brambory, ať už mají klíčky jakékoliv, prostě nemůžeme dát do půdy tak, jak je teď připravená. To znamená, technicky je s tou půdou potřeba udělat co? Tak, nyní nastává to, že si naořeme brázdy. Ty brázdy by od sebe měly být 62 až 75 cm. Čím větší vzdálenost bráz od sebe je, znamená to, že porost bude vzdušný a méně náchylný k plísni. Co se týká samotných hlíz do brázdy, dáváme zhruba 30 cm. Jednoduchá pomůcka, je to na šlápotu, na stopu. Pak předpokládám, že vlastně, jak bych to řekl, jenom jakýmsi negativem té brázdy prostě zahrneme to, co tam budeme mít. Ano, zahrnutí se dělá tak, že vlastně vzniklé hrůbky rozořeme a tím zahrneme brambory, ty hlízy v zemi a vlastně máme pro začátek hotovo. Pro začátek to zní jako, že pak zase bude zase něco dalšího, nebo jako co bude pak? U brambor výsadbou samozřejmě péčovně nekončí. My budeme pokračovat ještě dál, budeme muset brambory přiorávat, budeme muset ošetřovat proti plísni, případně proti mandelince, takže až do sklizně tam přece jenom nějaká práce ještě bude. Dobře, prostě je té práce docela dost. Ale vyplatí se. Abyste viděli, jak se vyplatí, tak musíte počkat až do posledního dílu. No a teď zase vzhůru do práce Leoši.